umělých potratů je konstantní, je konstantní. Čili my potřebujeme změnu. My potřebujeme změnu, aby se nám změnilo vnímání společnosti vůči rodině a vůči dětem. Ano, důraz je samozřejmě pomocí ženám, protože v té ženě je ten klíčící život. Ta žena nosí to nenarozené dítě, ona se rozhoduje, často tedy opravdu jakoby pod nátlakem, pod okolnostmi, které jí jakoby tlačí do rozhodnutí ukončit těhotenství. Takže zachytit tu ženu v těžkostech a pomoci jí je samozřejmě klíčový moment. Je samozřejmě klíčový moment. Ale úplně stejně dáváme důraz na zodpovědnost a roli otce toho dítěte a partnera té ženy, manžela té ženy, kdy opravdu vidíme, že pokud funguje partner v rodině, tak ty potraty nejsou. Takže se snažíme v té společnosti opravdu zbudit touhu potom, aby ženy byly ženami a muži byli muži. Žádná žena, kterou znám, a myslím si, že kdybychom tady prošli Václavské náměstí, tak se mi to potvrdí. Žádná žena, kterou znám, na ten potrat nejde, protože ho chce, ale protože opravdu nevidí cestu. Takže pracujeme se ženami tak, abychom jim tu cestu ukázali, abychom jim nabídli a rozprostřeli varianty, které jsou před nimi. Nepřesvědčujeme, ale provázíme možnostmi, které stojí před nimi. Oni totiž často nevidí. A myslím, že každý z nás v životě procházel různými krizovými situacemi a víme, jací jsme, jak reagujeme na těžké životní situace. Jedna z těch reakcí, přirozených reakcí každého člověka na jakoukoliv krizovou situaci je, že se nám jakoby zúží horizont, ve kterém my vidíme tu budoucnost. A stejně tak to má ta těhotná žena. Ve chvíli, kdy potká někoho, kdo jí ten pohled rozšíří, kdo jí nabídne, kudy by se ještě mohla vydat, může to způsobit velký zázrak. Tak pochod byl dobrý, správný, protože je dobře, aby jsme ukázali národu, že jsou tady ještě lidi, kteří nesouhlasí s vražděním nenarozených dětí. No, celkem jsem byl spokojený, bylo dost lidí, hezký počasí. Bylo to perfektní. Něco zvlášť? Asi ne. Trošku ten diskurs ohledně umělých ukončení těhotenství se posunul opravdu do té reality. To není otázka svobody volby, ale je to otázka lidské důstojnosti. A je to otázka těch 19 tisíc žen, které potřebují pomoc. Je to otázka zbytečných potratů, které v České republice prostě nechceme. A na tom se shodneme úplně všichni.